Dobrý den, milí diváci, vítám vás u dnešního rozhovoru s Wendy. Vítám i tebe, Wendy. Ahoj. Wendy, co je gro tvé práce? Co je tvoje poslání? Nevím, jestli je to moje poslání, ale možná jo, protože u toho, co dělám, vždycky cítím obrovské vzrušení. Třeba i u té přednášky, když dělám přednášku, tak cítím jako vzrušení jak tady, tak tady a úplně mi to tam vibruje a já vždycky podle toho poznám, jako, že to je dobře. A to, co mi do života jako přichází nejčastěji, tak jsou to vztahy. A jsou to vztahy jakéhokoliv typu a těmi vztahy se zabývám v podstatě od malička. Ať to jsou partnerské vztahy, ať to jsou vztahy k mamince, ať to jsou vztahy k taťkovi, vztahy mezi dětma, vztahy ke svým sourozencům. A vlastně ty vztahy, když máme v pořádku, tak nám formují celý náš život. Formují lidi kolem nás, kolegy a formujeme se vlastně skrze ty vztahy, se formujeme hlavně my. A proto častým takovou nepravdou, kterou si lidi myslí, že vlastně když je někdo terapeut nebo když někdo takhle přednáší pro lidi, tak by měl mít svůj život v pořádku. A já říkám, to je velká nepravda, protože když budu mít svůj život v pořádku, tak já vám pak už nemám co předat. Takže proto já si jakoby říkám za vás, já si zažívám všechny možné emoční varianty, všechny možné etapy. Trpím někdy jako pes, ale úplně hrozně, ale já si to ve velmi krátké době, to, co třeba někdo řeší 10 let, tak já řeším 2 měsíce. Ve velmi krátké době si to vyřeším, umím to předat a jdu dál. Takže to tak asi jako nejvíc. A v čem konkrétně spočívá tvoje práce? To terapie, přednášení? Konkrétně moje práce spočívá v tom, že já nejraději jako píšu. Jo. To je úplně něco, co mě hrozně baví. Měla bych psát víc, ale přece jenom zabývám se jinýma věcma, které jsou nutné, ale vím, že jednou umřu jako spisovatelka. Prostě jo, jo. Už teď píšu svoji knížku, už se mi ozvali z nakladatelství, jako ať to konečně dopíšu. A říkám, tak jo, když to chcete, tak to dopíšu. Takže psaní je to vlastně, čím to všechno začalo. A tím, že jsem začala psát články na základě svých zkušeností, na základě zkušeností rozhovorů, a to ještě nebyli klienti, to byly kamarádky, to byli známí, kteří za mnou chodili, neustále se něco doptávali, tak na základě toho jsem začala psát a na základě toho za mnou začali chodit lidi. A pak už jich bylo víc a víc, takže jsem se rozhodla, že začnu dělat přednášky. A začala jsem, což prostě normálně to fungovalo, no a od té doby to jenom roste. Roste to tak, abych to zvládla, věřím, že kdybych to povolila jako ještě víc, jakože tak teď, ale mě to tak, to tempo mi zatím vyhovuje. A jak to všechno začalo? Co tě probudilo k tvý práci, co děláš? Tak, to, já tady ten příběh používám velmi ráda a používá ho i člověk, který mě do toho dostal. Děkuji ti, Martine, je to Martin Ryt. Já mu říkám takový lovec talentu, ale on to ještě neví, že je lovec talentu. Já jsem psala vždycky. Já už jsem několikrát za svůj život si založila stránku a něco jsem tam začala psát a vždycky mi něco od toho odvedlo, že ne, to je blbé, to by se nemělo a to. Pak jsem začala dělat ty přednášky na téma jako vagína, bylo také kontroverzní a dostalo se to mezi široký okruh lidí. A shodou okolností upoutavku na tu přednášku viděl ten můj, kdysi můj bývalý šéf před 15 lety asi, můj první šéf, takový pořádný. A zavolal mi, že jak se mám, že viděl nějakou upoutavku, že teda co to dělám, ne? Tak jsme se sešli hned ten den a on mi říká, nic, prostě to budeš dělat. A já říkám, to asi tak jenom pro zábavu, jako to ne. A on mi říká, neexistuje, já jsem četl pár těch věcí, co máš na Facebooku hozené, budeš prostě psát. A já jsem tak seděla a říkám, jako fakt, a kdo by to čet? Kdo by to tak asi čet? A dneska, když vidím ti tisíce sdílení, které tam jsou, a ty komentáře a ty maily, tak se vždycky rozchechtám, že si řeknu, jo, kdo by to čet? Takže tak jsem začala, no. Prostě dokopal mě k tomu a kope mě pořád. Aha, on je teda zlatý a kope mě pořád. Jakoby já ho úplně nenávidím vždycky, že mě nutí, abych vystoupila z té svojí komfortní zóny, udělala scénu. Ale on je takový můj táta, on hrozně po mě vždycky křičí a třeba, dobře, tak jo. Takže máš svůj motor, který tě k tomu nastartoval a který tě tím provází. Jo, on vždycky, když jako, on tak nějak jako vycítí, že když začnu polevovat a začnu se věnovat něčemu jinému, tak se ozve třeba po 3 měsících a řekne, tak to! On je zlatý, takže tak jsem začala. Ty se to trošku naťukla, to je jedno velké téma, je vagína, menstruace a sexualita. Proč je důležité být v kontaktu s těmi tématy?
Tak začnu u ženy. Proč je důležité, aby žena byla v kontaktu s vaginou? Proč je důležité, aby muž byl v kontaktu s vaginou, je celkem zřejmé a známé, i když skrývá se tam pár tajů. Aby žena byla v pořádku, aby byla spokojená, aby byla nabuzená tou energií, aby byla úplně jako, aby byla živá, tak potřebuje mít svoji vagínu měkkou, odproštěnou od všech rodových křivd, od všech svých emočních záseků, od vší viny, kterou si na sebe nakládá a od všech hlavně sexuálních takových samoznásilnění, které ta žena dělá. Ta žena se samoznásilňuje, když řekne partnerovi ano a přitom se jí do toho sexu nechce. Ta žena se samoznásilňuje, když předstírá orgasmus, když je prostě jakýmkoliv způsobem k sobě nepravdivá, když nedává, nemá povědomí o své menstruaci, o svém cyklu. To je takové samoznásilnění, které tam zanechává stopy. A protože potom je v napětí její děloha, tak je napjatá ta žena a začne se jí nedařit, začne jí stoupat i testosteron, prostě ženské hormony jsou někde úplně kdo ví kde. Začne být více mužská. Začne být na harmonii ženskou a mužskou energii a začne se jí prostě nedařit. Jo? Rozhodně ne dlouhodobě. A není přitažlivá pro muže. Žena, která se stará o svou vagínu, tak je přitažlivá pro muže jenom tím, že projde. Jenom tím, že prostě je v místnosti. Já si nemyslím, že jsem nějaká hvězda, ale když se bavím se svými známými, když se mám jako oslavu, oni říkají, to je Wendy. Tak když vejde do místnosti, to se nemusíš ani otočit a víš, že tam je. Ani nemusím vydávat zvuky. A musím říct ženy, že když se budete starat o svoji vagínu, tak teď to bude možná trošku jako sprosté, jo? Ale ten muž, když do vás vstoupí, tak on už potom nechce ven. On se tam potom hrozně líbí a on má pocit, že je doma. A hlavně skrze tu vyčištěnou, krásnou, měkkou, voňavou, sexuálně vzrušivou vagínu začne se čistit i ten muž. Protože ono to pak bývá bolestivé, protože ona to vnímá všechno, vnímá ty jeho pochody, vnímá jeho strachy, ona to nasává, ona je takový jako nasávač. Proto si myslím, teda mám zkušenost, že je velmi důležité vybírat si, s kým jdu do postele, koho si prostě do té svojí vaginy pozvu. Protože vy si natáhnete tu jeho energii a pomáháte mu to léčit. Ta žena je léčitelka, ona pomáhá tomu muži, aby se dostal sám k sobě. A on jí zase na oplátku vyzvedne k tomu Bohu, vyzvedne při tom milování, když on už je zdravý, když on už je pročištěný, tak on má tu pozvánku k tomu božskému vědomí. To už nedělá žena, to už dělá muž. A to je potom opravdu tanec mezi planetama. To je prostě moc krásné. Je to vzácné zatím je to vzácné, když se tohle partnerům podaří. A když se to podaří, je to nádherné. Tak. A teď se trošku vrátíme k ženství a k menstruaci. Ty přednášíš o menstruaci, co by si o tom tématu řekla? Menstruace je moje velmi oblíbené téma, jako všechny témata, které se týkají toho, co dělám. Menstruace je dar pro ženu, protože očišťuje její tělo, očišťuje její mysl, dává do pořádku, harmonizuje její energii. A pokud se jí žena věnuje, nepoužívá žádnou antikoncepci a nedává do sebe nic, co by narušovalo přirozený cyklus, tak ta žena je mnohem více spjata se svým životem, mnohem více si rozumí, mnohem více si pak rozumí s okolím a hlavně okolí rozumí jí. A zase jsme u těch vztahů, jo? A zase se ty vztahy prostě zlepší a přesně a krásně říkáš, ta žena je potom čitelná. Nejenom sobě, ale i svému partnerovi, i svým dětem a dává vlastně příklad. Ona se raduje, umí se radovat, ale umí i plakat, umí fňukat, umí být smutná, umí být v depresi a vítá i tu depresi, protože ví, že ta deprese má velký smysl. A když tu depresi vítáme, tak trvá 2 dny, netrvá 2 roky, ale ta deprese trvá 2 dny. A já vždycky říkám, že deprese a strach, byť jsou velmi nepříjemné, byť je to takové, co většinou odmítáme, tak mám za to, že když depresi a strach necháme projít naším tělem a necháme, ať si udělá svoji práci, tak on nám nakalibruje ty buňky tak, aby jsme pak byli schopni přijmout více radosti. My nemůžeme přijmout více radosti do života, když neumíme přijmout více strachu a bolesti. Prostě my žijeme v dualitě, tady to je pořád bílá, černá, plus a mínus, tady to jinak nikdy nebude. A dokud neumím přijmout svoji bolest a svoje trápení a svoji depresi z lásku, že si řeknu, jo, tak pojď, teď jsem v depresi a prostě ležím a brečím a fňukám si a prostě všecko prostě si tady s tím prožiju, cítím tu bolest toho srdce a řeknu si, jo, tak mě bol prostě, tak ať mě to klidně sežere. A jakmile vy se naučíte, nebo my se naučíme
platí to i pro muže, přijímat tu bolest a ten strach jako léčitele, tak o to víc radosti nám potom do života může přijít, protože to už víc nebolí. To už je tak roztažené tou bolestí a tou depresí, že se tam vleze zase o kus víc. To je krásný. Máš nějaký, nějakou radu, nějaký tip, co dělat, když menstruace bolí? Tak, když menstruace bolí, v prvé řadě se zamyslím, proč asi bolí. Jestli jsem dostatečně odpočívala, jestli jsem věnovala sama sobě dostatek času, jestli jsem trávila čas víc o samotě, nejenom přilepena na partnera nebo partner na mě, jestli jsem si třeba udělala čas na procházku, na vlastní přemýšlení, jestli jsem si vůbec udělala čas na svoje myšlenky, to je velmi důležité. Jestli jsem si dala vanu, relaxovala jsem, jestli jsem si zašla do sauny, jestli jim dobré jídlo, nebo se odbývám prostě jenom někde u okna, aby se neřeklo, prostě žena o sebe musí pečovat. A to neznamená, že musí nutně chodit na kosmetiku a líčce a já nevím co všechno, ale pečovat o sebe v tom smyslu, víte třeba, jak jsou jakýfim postřižiny. Podívejte se na to všichni, jak ona o sebe pečuje. Ona je tak nádherná, plná radosti. Ona prostě žere to maso, pije to pivo a chodí ty bylinky sbírat a je úplně šťastná. V každé chvíli je ta žena šťastná. A to je to, jak my se máme chovat. Postřižiny, Magda Vašáriová, myslím, že to je Magda, tak ta je prostě úplně stělesněním šťastné ženy. A taková žena tu menstruace nebolí. To jí prostě projde, protože ona je k sobě pravdivá, je čistá a dělá, ona vylez na komín, tak vylezu na komín, protože zrovna chci. Chci si ostříhat vlasy, tak jdu, nedbám na to, že mě manžel zmlátí za to a dá mi šlauškem po zadku, ale prostě ty vlasy si ostříhám a ještě mám z toho úplně radost. A co se dělo? Co se dělo takové ženě? Celá vesnice mužů na ní byla přilepena, byli z ní úplně konsternovaní a to jenom proto, že byla sama sebou. A při terapii, když mám jako terapie se ženama, tak když my dáváme dokupy, do harmonie vlastně ty vnitřní energie, neděláme žádné čáry, kivadla, nic takového jako nepoužíváme, prostě je to úplně čisté naše vědomí, tak se setkávám při tom, že když to třeba stělesníme do ženy a do muže, tak často ten muž vnitřní řekne té ženě, já s tebou nemůžu být, protože ty nejsi sama sebou. Já jsem smutný, protože ty nejsi sama sebou. Já se cítím slabý a neschopný, protože ty nejsi sama sebou. A když to dáme dokupy, najednou ten vnitřní muž vyroste a najednou ta žena začne do svého života přitahovat stejně velké muže, jak velký je její vnitřní muž a jak ona miluje svého vnitřního muže, jakou má k němu úctu. A jakou ti dva v ní mají úctu sami k sobě. A to je úplně neuvěřitelné, jak rychlým způsobem to funguje. Stává se mi třeba, řeknu jenom kratoučký příběh, kdy třeba klientka na terapii sedí a třeba nemůže pochopit, proč její partner pořád opouští nebo proč se prostě k ní nějakým způsobem chová, takže se jí to nelíbí. A když začneme si dávat dohromady toho vnitřního muže a vnitřní ženu, říkejme tomu, jak chceme, třeba Jardu z Maruš, tak zjistí, že ona toho svého vnitřního muže vlastně utlačuje a ta žena začíná v ní jako růst, ta žena je prostě úplně dominantní a rozhodně v reálném světě, potom mimo to tělo, ona utlačuje ty muže. A i když s tím mužem není, tak on na dálku cítí tlak a nechce s ní být. A v momentě, kdy ona si na té terapii, trvalo to pár minut, možná 8 minut to trvalo, ona si to dala do pořádku, tam došlo k pokoře, k odpuštění, k uvolnění, jo? Že najednou ti dva v ní měli stejnou hodnotu, byli prostě rovný s rovným, ten partner si ji potřebně si tím ozval hned přímo na té terapii. A to se mi stává pořád, jo? Funguje to éter. Úplně hned, jo, funguje to. Takže děkuju za ta potvrzení, že to je správně. To je super. Hele, co dělat, když máme přístup sami k sobě zablokovaný, když je pro nás třeba tabu se dotknout, lásky plně o sebe pečovat, když to tam neteče, není to tam? Tak, v prvé řadě tohle si přestat vyčítat. Tohle jsme si udělali z nějakého důvodu. Naše tělo je zablokované, protože nás po určitou dobu muselo chránit. A protože už jsme si všimli, že jsme zablokovaní, to znamená, že už tu ochranu nepotřebujeme. Jenomže teď ji prostě musíme odstranit. Nemusíme ji odstraňovat nějak složitě, ale musíme začít po kouskách a být trpělivý. To znamená, jestli se cítím zablokovaný, mám k sobě nelásku, štítím se sebe, bojím se sebe dotknout, nemám orgazmy, nevím, jaká je moje vagina, jaký je můj penis, prostě mívám bolesti hlavy, jo, různé prostě cokoliv, tak začnu po kouskách a to tak, že začnu sobě věnovat čas. Většinou ženám, když i mužům radím, nedělejte tolik práce. Když nemusíš, tak to nedělej. To nádobí počká. A sleduj sama sebe, jak se cítíš. Přijdeš domů, asi unavená jako pes.
a je tam strašný bordel. A ty víš, že přijde třeba za 2 hodiny, za 3 hodiny domů manžel a že prostě nesnaší binec a že je třeba uklidit. Tak i přesto všechno ty se sebereš a i přesto, že se ti nechce, že jsi prostě unavená a měla by si myslet na sebe, tak jdeš a uděláš to. Vždycky si za to stejně nějak potrestána. Buď svojí bolestí, anebo ten partner přijde domů protivně, ještě tě seřve, že tam je bordel, byť ty tam třeba hodinu uklízíš, jo, a nevšimne si tvé práce. A nevšimne si ji právě proto, protože ty jsi nevšimla své potřeby. Je důležité začít po kouskách a říkám to tak, že přijdeš domů, jsi unavená, je tam binec, řekni si, OK, já si teď ale na 20 minut lehnu. Takže já si pustím televizi nebo ne, pustím si hudbu, uvařím si čaj, kávu, cokoliv, prostě co mám ráda, nebo si dám vanu klidně, sprchu a dám si těch 20 minut bez výčitek a bez myšlenek na ten binec, bez myšlenek na to, že něco musím. A my musíme pomalu odstraňovat ze svého slovníku slovo musím, nebo spíš z toho mentálního nastavení. O? A když tam odstraním to, když pomaličku po kouskách odstraňuju to musím, tak zjistíme, že nám nabývá životní energie a my začínáme poznávat víc sami sebe. A najednou, tak jdu na procházku a partner, já jdu s tebou. Ne, milečku, děkuji ti, ale já potřebuju být sama. A začnete mít potřebu být více sami. Začnete se propojovat se svojí intuicí, začnete se propojovat vlastně sami se sebou, se svým tělem a začnete si více rozumět. A pak už nemůžete šlapnout vedle. Tak už najednou víte, co máte dělat. Je to jednoduché? Ale zdá se to být složité. Jasně, hlavně myslet na sebe a začít. Začít myslet na sebe. Přestat si všímat toho, co chce po vás okolí, protože to okolí je na vás kritické. Jenom proto, že jste na sebe kritické vy sami vnitřně. Váš vnitřní kritik je tak hlasitý, že ho slyší vaše okolí a řve to na vás. Já se teďka vrátím ještě k sexualitě. Jak ty to vnímáš? Co to pro tebe dobře. Je? Já jsem byla znásilňované dítě, nebo teda jednu etapu jsem vlastně asi v 5-6 letech mě znásilnil můj dědeček, což jsem samozřejmě netušila celý život, zjistila jsem to, až mi bylo 32 nebo tak nějak. A bylo to pro mě prostě úplně hrozné zjištění a zároveň radost, že konečně jsem rozuměla svému dosavadnímu životu a nastavení. Takže říkám to proto, že myslím si, že mám právo na to říct, že to jde. Že prostě z jakéhokoliv stavu se dokážete dostat. A dokážete se z něho dostat sami, třeba s nějakou malou pomocí. S pomocí nějakého terapeuta, dejme tomu, ale stejně nakonec dojdete k tomu, že nikdo to za vás neudělá. Takže jo, najděte si nějakého pomocníka, někdo, kdo vám řekne, ano, jde to, můžu ti předat svoji cestu, ale stejně musíš sama, podle své intuice, nebo musíš sám. A jak vnímám tu sexualitu, od té doby právě, co jsem, to říkám na přednáškách o té vagině, co jsem se začala věnovat své vagině tak, aby byla spokojená, začala jsem vnímat její signály, začala jsem sledovat svoji menstruaci, začala jsem dbát na to, aby uvnitř nebyla napjatá, ale aby byla uvolněná, měkoučka, aby vonila. Prostě začala jsem sledovat, jak se daří jí, tak se začalo dařit mi. A musím říct, že z holky, která nikdy neměla orgasmus jinak než klitoriálně a ještě velmi vydřený, která měla vagínu úplně necitlivou, která prostě nedbala na výběr sexuálních partnerů, prostě dávala jsem se téměř komukoliv, samozřejmě téměř, nebylo to úplně každému to ne, ale jakože dneska bych si řekla, no toho jsem nemusela. Byla jsem nevěrná, byla jsem... Prostě nevážila jsem si sama sebe, nevážila jsem si tím pádem ani partnera, nevážila jsem si ničeho z toho. Tak dneska jsem člověk, který zažívá při sexu opravdu nádherné chvíle, nádherné od začátku až do konce. A trvá to několik hodin, i několik dní, i jako může to být fakt i bez toho partnera, potom je to krásné. A i samotná ta sebestimulace je moc krásná a uvolňující a je to úplně jiné prostě. A mývám orgazmy a nelpím na nich, někdy jsou, někdy nejsou, prostě není to, že bych prostě... Honba za cílem. Jo, přesně, jo, někdy je, někdy není, ale někdy trvá i několik dní, jo, někdy stačí si jenom třeba teď. Někdy stačí jenom pomyslet, potom, když máš to nějaký zážitek, tak stačí jenom pomyslet a opět to tebou projedu. Ty taky? A potom, a to vám řeknem, to je strašně zajímavé, že potom ta žena, když máte v pořádku svoji kundalini energii, která tak... Teda takhle prochází, tak potom se stane to, že když jsou kolem vás citlivější lidé,
tak chytnou tu vlnu. A my jsme tak jednou seděli v čajovně. Seděl tam můj kamarád, moje kamarádka a ještě jedna kamarádka a teď jsme seděli a já jsem cítila, protože tam byla krásná hudba, bylo tam fakt uvolněné prostředí, já jsem cítila, jak na mě jde taková ta orgastická vlna. A protože jsem věděla, že jsem v bezpečném prostředí, tak jsem si jenom tak začala dýchat. A teď naproti mě seděl kamarád Luboš. Ahoj Luboši, zdravím tě. A jemu už kolem 50 a začal dýchat se mnou úplně. Vendul, to ne. A já říkám, Luboši, promiň, já nevím, co s tím. On už věděl, protože ty situace znal. Vedle nás seděla kamarádka, která vůbec nevěděla a říká, tyjo, co to je? A seděla úplně, začala tak kroutit a mi klid, dýchej a úplně si to prožívej. Teď jsi to tak jako prožívala a my jsme se už pak fakt smáli, protože jsme dělali jenom... Ty jsme tak jenom dýchali, bylo úplně blaženě, úplně prostě nádherně, protože to není ten orgasmus, jak jsme zvykli, že vám to trhá ty střeva, prostě takový ten že se cítíte jak pod nějakou drogou, nebo hodně, hodně nadýchaní. A tečel kolem nějaký kluk, mohl mu být tak 18. A normálně tak šel a teď se tak díval k tomu našemu stolu. A říká, co tady děláte? A my, nic. Sedni si. A on si fakt sednul, ne? A seděl a ty nás sledoval. A já mu říkám, rozdělej ty nohy normálně, ruce od sebe a dýchej s náma a uvidíš. On začal dýchat, zavřel si oči a za chvilku. Takže my jsme to chytli úplně celý stůl. A takhle to jde, takhle si to prostě navodíte. A tohle dělá prostě zdravá žena. Zdravá žena se zdravou vaginou. A teď si představte, že takhle zdravá žena, teď my to dokážeme tady jako spolu, jo? A teď si představ, že vedle tebe chlap, který třeba tohle nezažil, teď se mu to stane, no teď si myslí, že jsi úplně bohyně, jako. A není to manipulace, je to přirozený proces, není to manipulace. A skrze tady tu nemanipulaci, potom měníme životy sebe a měníme okolí jako celého okolí, teda měníme životy celého okolí, tak. To je ten potenciál, kam se můžeme dostat. Přesně, jo? Práci, přesně. A to je to, co chceme. Pak ta láska se šíří, pak se šíří to světlo a pak hlavně pro mě je důležité, že já jsem pořád radostná, jo. Že mám pár dní v měsíci, kdy třeba, ale pak přijde nějaká blbost, třeba proletí holub a já už jsem zase úplně plná radosti, jako, je mi hrozně dobře. To je krásné, no. A to je, tam míříme, tam chceme, to všichni přesně. Tady jako hledáme a nacházíme. A to je to, jak mít ten šťastný život skrze sebe, to je to, že vám všichni řeknou, musíte začít u sebe a sebeláskou. No ale jak? No. Tak já říkám, holky, začněte vaginou. Jak rozkveteš svoji dělohu, tak Marek z Čotka terapeut mi říká, otevřené srdce si neotevřeš tím, že na to myslíš, že si říkáš, otvírám si srdce. Tvoje srdce otvírá tvoje děloha. A to tak, že skrze naplněnou dělohu, skrze ten odpočinek, skrze ten čas pro sebe, skrze čas na vlastní myšlenky, skrze masturbaci, milování, prostě všechno, ty si naplníš tu dělohu štěstím a ona ti vytlačí tu zátku na tom srdci, které se ti otevře. Bez plné dělohy to nejde. A u mužů, jak bys to popsala u mužů? No, to je pro mě trošku jako těžší, protože to téma teprve zkoumám. Ale muži, co se týče, že ženy se teda musí věnovat svojí vagíně, tak stejně tak. Říkám, mužům, aby se věnovali svým penisům, protože oni tam stejně mají zaryté emoce jako my. A když se tomu nevěnují muži, tak je to vždycky na partnerce, aby při každém milování tomu partnerovi hodně se naolejte, dělejte mu masáž, dotýkejte se ho na místě, kde on by se v životě sebe nedotýkal. Břicho, prostě tady ty kosti, stehna, nejenom penis, jo, i zadek můžete, prostě cokoliv. A v tom muži se začne probouzet citlivost. A stejně jako ženě vagině, tomu se začne probouzet citlivost a začnou se mu čistit a léčit ty emoce. Bývá to pro ně velmi bolestivé. Můžou utíkat, můžou prostě si prožívat vnitřní peklička a traumata a všechno. Nevadí, ženy se mají učit bezpodmínečné lásce, vydržme trpělivost a bezpodmínečná láska, to je to, co máme všechny umět. Oni nás to naučí. Takže mužů je to takhle. Co se týče kundalini energie, já u těch mužů moc zkušeností nemám. Vím, že ji mají, vím, že prožívají stejné věci, ale jak úplně do detailu, tak já ti to zatím nepopíšu. Já vnímám, že to, co máme právě my v té děloze, tak oni mají hlavně v tom penisu, jo. Že tam je ten klíč k těm srdcím, tam je ten klíč k té spokojenosti toho muže. Přesně si to řekla. Toho penisu, to je pro ně ta vitalita, ta síla. Přesně si to a řekla. Ten můžeme opečovávat právě my v té zdravé vagíně. Děkuji ti za to připomenutí, protože říkám často ženám, že vlastně ta naše děloha je pokladnice. A teď záleží.
Mám ji otevřenou a dávám to všem, tu energii, takže pokladnice je prázdná. Hmm. A nebo si ji prostě zavřu a řeknu si, dám tobě nebo tobě, ale až já dovolím, tak si vezmeš. A ten muž, když žena má v něho důvěru a cítí lásku a je tam vzájemná úcta, respekt, a si třeba přimilovaný, si ještě říkají, prostě miluju tě, jsi nádherná, prostě zbožňuju tě, tak tu ženu, ten muž tím penisem ji vlastně odemkne tu pokladnici a ona to otevře plná pokladu a prostě on září, on je najednou celý zaplavený tím jejím blahem a tím jejím štěstím. A když ta žena na tu pokladnici má otevřenou, tak příliš se stará o děti, příliš se stará o blaho rodičů, příliš se stará o blaho partnera, stará se o blaho vlastně úplně všech, všem dává z těch svých pokladů a sama má prázdnou pokladnici. Pak dává z dluhu a diví se, že okolí je nespokojené, protože jim dává nic. Krásný. Pojďme se ještě trošku vrátit k tomu, co ty děláš. Trošku si naťukla, že se věnuješ těm přednáškám a jak to teďka máš, budeš přednášet, přednášíš pro matky s dcerama o menstruaci. Chystáš nějaký projekt i pro školy? Určitě. Teďko si chci založit takovou organizaci, kdy chci, aby to školy vlastně měly zdarma. Je to úplně v počátku, zatím teda pro školy přednáším na vyžádání, nikde to jako nepropaguju, jako že bych se sama hlásila jako nějak extrémně, ale když ta škola o tom ví, tak to třeba naťukneme a jako domluvíme se, teď chystám přednášku pro holčičky v jedné škole a zkrátím to asi na 90 minut, nevím teda jak, já hrozně mluvím, budu muset, nebo to dáme na dvakrát. No, takže to jo. A právě, že dneska nevím, kdo mi dal ten impuls, jestli ty, že by to mělo být i pro kluky, jako aby i kluci věděli. Takže všechno je to v takovém rozkvětu, pro ty školy je to určitě v rozkvětu, ale určitě to mám v plánu, protože dneska i ti učitelé se k tomu stavějí jako kladně, což mě velmi těší. To je krásný, to tam vnímám velký potenciál, protože jedna věc je uzdravovat nás, a druhá věc je předávat to těm dětem, aby už oni šli do toho života zdraví a s tím plným vědomím. Ano, protože to já říkám, že my, nevím kolik teda jako je, jsi je to 20. Takže jsem úplně trefila. Ne, 24. Ty jsi dneska řekla, to 20, jo, tak to se to fixoval, ale 24. Takže nevím, jestli ještě vy, ale určitě já, mě stářím podobně, vnímám, že jsme generace, pro kterou už nefunguje to staré. To staré, kdy jako, no i když si partnera si s ním do smrti, blablabla, musíš dělat tohle. Nic z toho nefunguje. Už nefunguje manipulace, už nefungují křivdy, viny, obviňování, už nefunguje nic z těch starých vzorců, kdy si jeden partner podmiňoval druhého, třeba psychickým nátlakem, nějakým nemluvením, nebavením. A teď my jsme postaveni před to, že staré už nefunguje, čili partnerské vztahy se úplně rozsypávají a my na to nové nemáme mapu. A teď já vnímám, že ten náš věk kolem těch 30, 35, 40, že jsme průkopníci těch nových vztahů, i možná i ty, už 25 bych řekla i taky, že jsme průkopníci těch nových vztahů, aby ty naše děti už potom to vzali za přirozené. Ale my hold musíme ještě vzít na sebe tu jakoby oběť, že my tu cestičku musíme prošlapat. A když ji prošlapem, tak vlastně stojí nám to za to, protože ta generace bude úplně jiná. Takže snažme se, pracujme na sobě, snažme se bezpodmínečnou lásku, protože už to lpění na těch partnerech je hrozné nelpět. Takže tak. Já mám velké štěstí, že pocházím z harmonické rodiny, kde jsem právě měla, moji rodiče jsou mým velkým vzorem a velkým darem do života, za to jim moc děkuji. Protože a proto v 25 už může mít tak rozprouděnou kundalínu. No? Jo. Protože vím, jak to vypadá zdravé. A to... To už vlastně žiju a to jsem si promítla do života, i když jsem si tomu taky došla. Já se teď oblíknu, protože je fakt velká zima. Je to stopné. My jsme se teď oblíkli, protože jestliže nám to neskazí červenec, tak budeme mít celý rok pěknou zimu. Takže proto jsme oblečené jenom fakt zima. Tak na co jsi se chtěla, prosím tě, ještě zeptat? Takže moje poslední otázka je, ty jsi prošla nespočetně mnoho ceremonií s rostlinou, posvátnou rostlinou ayahuasca. Co ti tato rostlina, tato ceremonie do života přinesly, jak moc ho proměnily? Proměnili ho velmi a rozhodně nedoporučuji ayahuasku, jako že se někdo rozhodne jako pro zábavu. Ayahuasca si vás musí zavolat.
oni prostě víte, oni prostě začnete číst, oni začnete slyšet a najednou vám to slovo, které zpočátku nemůžete ani vyslovit, prostě pořád leze do hlavy a do paměti, že se o ní začnete zajímat. To znamená, že ona vás volá a v momentě, kdy vás ayahuasca zavolá, tak jste na ní připraveni. I tak spousta lidí z toho odejde, protože je zdrceno. Ale je zdrceno samo sebou a třeba rok si dají pauzu a vrátí se. Ale většina je z toho nadšena. A co mě to dalo? Mě to dalo velmi mnoho, protože mě to naučilo pracovat s mou vnitřní moudrostí, protože díky tomu jsem poznala, že všechny odpovědi najdu v sobě. Ona vám ukáže váš život jakoby z jiného nadhledu. Ukáže vám ty nejtemnější kouty, které máte, takže to nemusí být vůbec příjemné. A vy jste nucení se těmi kouty zabývat. A je to, ona vám to vlastně ukáže i tu radost, ale i tu tmu, co v sobě máte, a vy se naučíte přijímat do toho života úplně všechno. A můžu říct, že ayahuasca mě proměnila, protože mi ukázala vlastně, jak ten život žiju sterilně, jak žiju prostě divně a jak jdu úplně sama proti sobě. A sama mi pokladala otázky, proč to děláš? Proč jsi k sobě taková? A já jsem nemohla jí odpovědět jinak než pravdivě. A úžasné na ní je to, že když už si ji jako jednou dáte, tak jakoby ten duch té moudrosti do vás vstoupí a on už z vás nikdy neodejde. A vy vždycky máte z čeho čerpat. Samozřejmě je to vaše vnitřní moudrost, ale můžete si to převést i tak, že ta bylina vám tu vnitřní moudrost otevřela. Děkuji. Prosím. Wendy, máš nějaké poselství na závěr? Něco, co bys si chtěla ještě říct? Něco předat? Jo, já bych chtěla říct, vydržte. I když to bude fakt peklo, i když se vám bude zdát, že trpíte při své práci na sobě, i když budete hodně plakat, tak hodně plakejte. I když budete hodně v depresi, tak buďte hodně v depresi a nic neodmítejte. Berte všechno tak, jak je, protože do vašeho života vám přijde vždycky jenom to, na co jste aktuálně připraveni. Protože kdybyste na to připraveni nebyli, tak vám to do života nepřijde. Důvěřujte v to, že všechno, co vám chodí, tak má prostě být. A když jakmile přijmete tady tuto úplně jednoduchou pravdu, tak se stanete, jak to má ten yes man, že prostě na všechno říkal ano, že pak se nebojíte, pak říkáte prostě životu ano. To je nádherný konec. Děkuji ti za rozhovor. Já děkuji taky za pozvání. Děkuji i vám, diváci, že jste s námi, že nás sledujete. Mějte se krásně a keši vám tato chvilka s Wendy inspirací. Nashledanou, děkujeme. Na viděnou. Děkujeme.